No za lidi, mé jméno Kuky, já jsem tam u dalšího videjka a dneska to bude, jak se si podle názvu možná mohli všimnout, minihru s názvem Piggy ve hře Roblox. Dneska to bude teda s Alekem, každopádně večer, než se takhle vrneme do videjka, tak budu moc rád, když si budeš pořizovat můj merch, který máš dole v popisku, máme tam aj náramky, trička, takže si určitě někdo z vás vybere a pokud si vybereš, tak označ na Instagramu, ty máš říkat takhle na obrazovce a já ti to storyčko repostnu a pokud budeš dávat do feedu něco, tak dej hashtag Kuky merch a máme krásnou složku, kde budou vlastně všechny fotky s mým merchem. Budu moc taky samozřejmě rád, když na tomhle videjku dáte aspoň takových, řekněme, 30 lajků, to je taková klasička, takže teďka budeš po to videjko ten like tam znič, ať nádherně zmodrá, může se si asi odvědobovat z tady nový a aktivovat si zvoneček, sdíl tady to videjko kamarádům, se kterýma třeba hrajete Roblox. Do komentářů napište, pokud chcete další díl. A ještě pokud mě chceš podpořit i nějak jinak, než prostě takhle sledování videí, tak si určitě pořiď člena tím, že klikneš na takový tlačítko připojit se a budeš mít spoustu výhod na tomhle kanále. Jedna z výhod, které takhle členové mají, je třeba ta, že viděli tadyhle videjko o dost dřív jak ostatní, takže budu moc rád, když se teda pořídíte a takhle mě podpoříte, každopádně je dobrovolný. Takže jak říkám, jenom pokud mě chcete podpořit víc, jak jenom sledováním videí. I tak vám moc děkuju, že dáváte lajky, odběry, teďka to stoupá celkem rychle, takže jak říkám, můžeš aj zpřásit odběr a zapnout si zvoneček, sami na Instagramu, kupovat merch. A když jsme tady u toho merče, tak tam brzy budeme přidávat nové produkty, takže se připravte a budou i nějaké pořádné akce. Já už to nebudu nějak nadále prodlužovat a my si jdeme vyzkoušet nové mapy, které přidali do minihry Piggy Robloxu. Ok lidi, takže my jsme teda už takhle společně s Atakem ve hře. Čau, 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 čus. Tak jo, rád, hrál jsi tady to trvou mapu Outpost nebo ještě ne, přiznej se. Ne, a Outpost jsem ještě nehrál. A proč tady jako leží na zemi, what the fuck, co to bylo? Hele, upřímně, já jsem to taky hrál teda jakože jenom dvakrát, takže jsem zvědavý, jestli teďka nějak vyhrajeme. Každopádně tak nějak vím, kde by to všechno mělo být. Ale dvakrát je docela dost, Kuky, jako dvakrát jo, no, dost. Je to furt lepší, jak je nulakrát od tebe, že? A poměrně teďka tady Piggy, už to se mi vůbec nelíbí. Tady je fialový ten, jenomže jo, já mám pocit, že všechno už jako rozebrali naši teammatei, hele. Ty jsi super jistý, jo? Tady potřebuji klíč, ty vole, ten Piggy rychlej! Jo, já jsem se totiž... Ty jsi umřel? Ne, ježiš. Jo, já jsem umřel, já jsem úplně, já jsem úplně blbej v téhle hře, kámo. Jo, počkej, tady v téhle místnosti jsem ale ještě nebyl, ale tady už jedno rozebrali, jasně, já no tady byly klíče. Já ti budu aspoň spectatit, okej? Okej, a jo, počkej, tady to už otevřeli, takže super. Tady to otevřeli, oh, nice, mám aspoň trikisový klíč, takže můžeme jít trikisovou sena, a tady je dokonce i mrkev. Tu můžu potom dát, jo, a tady je červený, ok, tak jsem se už nějak orientoval. O, oh, tady se ještě tady nahoru, počkat, bacha, bacha. Tady je zlatý. Ty kráso, hej, lidi, já vůbec nevím. Tak počkej, tak já jdu proto. Jo, a tam ten hasičák se potřebuje, jasný. Už tady nám někdo umřel, nevadí. What the fuck? Pěkný, to nám sice moc asi nepomůže, já beru ten, jo, ten vrč už tady typek použil, to si pamatuju, jak to tady s tím, choj, tady je zelený. Tak a zelený klíče. Jako vzal prostě. Jo, to asi se nám pomáhá s těma vojákama, už jsem to pochopil a jdeme teďka semka, super, konečně jsem něco udělal. V tom zlatým podle mě může být ta karta určitě tady bude. A ten zlatý byl tady takhle, nahoře, myslím, minimálně teda aspoň. Tady takhle, jo jo, tady je zlatý, ok, výborný, a tam si myslím, že bude ta karta, kde bude asi hasiči přístroj a takhle. Tak se učím, ne? Tak já jsem, já říkám, že to tady. Aha, tak já jsem to hrál jako úplně poprvé, tak já se učím od tebe, no. Teďka si nejsem jistý, jestli ty, jako tady tenhle ty vojenští tým má jako pomáhat tomu normální Piggymu, nebo jestli jsou tady fakt jenom jako na nějaký odlákání pozornosti. Semka půjdu, výborně. Tak teďka se takhle no spíš obejdu. I dokážu zabít, že jo, ale jsou fajn, vypadá to cool. A tady bude ta karta, že jo. Ne, jo, tady je hasičák, ok, tak to je trošku jinačí. Já si vždycky leknu ten zizi, že jo, protože tady v zizi, pokud určitě víš, tak je tady i ten Piggy, že jo, který má skin zizi. Takže to není úplně příjemný, kolem mě vždycky projít. Tak jdem semka. A tady bych měl mít možnost uhasit to. Jo, ten skin, jakože, no, tím no právě, no, a tím se dá hodně to, tak jo, tím pádem mám uhasit tohle. Paní, já tomu zdrám i tak, takže to je jedno, jako, tomu zdrám ještě tak či tak. Hele, já teďka, jakoby, něco na benzi. Počkej, ještě tam to můžu uhasit, tak počkej. A teďka potřebuji ještě někoho, aby měl tu kartu. No jenom, že já jsem teďka tady takhle, jo, protože... Ona mě vidí asi, že? Jo, jdu. Jak to úplně? Je, tak čau. Podle mě teďka potřebuju ten kanister s benzínem, tak úplně. No a pak ještě musím jít do tanku, myslím, že bych to měl asi. Nech mi to, moje, ale výborně hodnej, tak mě slyší, víte, tady přidali vojště teďka nově. Jož, to je idiot. Neříkej, že ani nikdo, ježiš, ta je hloupá, já to měla ještě vzali, hráče. Vzali? Jo, nebo já to mám, že jo, ale nezabili. Kamu, tahle hra je dlouhá, jste jo, no. Jo, ti potím mu asi pomáhá. Ježiš,
co to bylo. To okay. A tady bude ta karta na 100%. A počkej, wow, tady wow, potřebuji. A ještě něco vybuší, bacha. Tady jsem se upřejmě ještě lidi vůbec nedostal, jako nikdy, co to hraju za tu dobu. Aha, aha. To stíhám, to je wow, v pohodě, ale... Wow, on je mega rychlá, tenhle tenák. Ona si kopala speed bez tak za... má na sobě letvar rychlostí. Lidi, napište mi do komentářů, co mám jako tady s tím dělat, protože to mě... Já nevím, že bych tě třeba na ten vrneš na to měl použít, já nevím. Já možná vím, ale musím najít tu mrkev. Já nevím, kde je ta mrkev. Kde jsem viděl tu mrkev? To byla někde tady určitě. Tady je vrneš, to nevím. No jako mohla by být v kuchyni ta mrkev, no. Každopádně dívej, jo. Ukaž, dělej. Já když teďka půjdu semka a tam bude určitě ta tyrkysová karta. Už se zase klost. Jo, dívej, už má to. Už má to mrkev. A jo, výborně, dívej. Že bychom to dohráli? Wow, to se otočil jo, ten tank. Jo, dohráli jsme to. No to je jedno. A tam byl otočený tank a on vypadl jakoby tu budovu. Totiž, jo. Aha, okej. Okay. On se otočil a vypadl budovu, jako ty dveře budovy, to bylo husté. Okej, okay, takže my jsme teda znovu na mapě Outpost a tentokrát jsem já Piggy, takže a tak jsem zvědavej, jak se vypořádáš s mojima skillama, protože všichni víte, a to bude určitě easy, lidi, to že jsem dobrý. Kámo. Ale posledních 5 sekund, jak jste na to, okay, máte něco od toho, tady potřebuju tohle, super. O, jsem tady, výborně, tak ježiš, čau. Bu. Ale ne, to neměl já. Já ti říkám, že tohle je rekord, když jsem někoho zabil takhle rychle. Okay. Já prostě vždycky narazím na místo, kde se ty spavneš, prostě, proč máš, vždycky já, kámo? Máš štěstí, bych si to do roterie normálně. Proč vždycky já, kámo, fakt vždycky těsně u tebe, já se spavnu prostě, ne, ty se spavneš prostě těsně u mě vždycky, kámo. Já teda mám asi tady na tenhle ty vchody, protože to bude nejvíc asi takticky. A teďka se tady se mnou typka bude nahánět do kola, chápu. Myslím si, že má cenu, jako já to zkusím, třeba se do toho chytne a bude tak blbá. Tak ne. A ta zizi asi chodí jako bez ničeho. Minule potřebovala trávu a teďka asi jako... Proč? Ježiš, chudák. No pojď sem. Ježiši. Ten měl spočítaný, už nemůžeš to. To má se tu postavu jako používá. Takže jo, 3 dole a už asi jenom 2. Tady to mě fakt nebaví, tady ty naháněčky vždycky toho posledního. To si můžeš chytnout, ne? Wow, už jde. Yeah. Ježiš, opět jsem obhájil svůj titul. Jseš trader? I don't know. Tady tu mapu jsme hrali na streamech, pokud bude taky někdo na streamech, tak streamujeme přes to. No ne, přes týden. Každopádně vím, kde by to tak všechno mělo být a snad, jestli tady... Jo, počkej, tam máme tady prkno, okay, takže já jsem něco zapípal trošičku, okej, okay, mám nějaký žlutý klíč, jestli víš, kde to patří, tak to žlutý tam mám. Žlutý klíč je od trezoru, ale ten cíka nejsem jistý, kde je. Aha. Tady možná něco super bude, jo, nice, výborně. Dobře, já potřebuji, tady vidím zelené, modré ještě nejsou, okej. Okay. Já se teďka fakt trader, jako bojím. Takže bacha na něho. Tak jo, mám, bacha jo, výborně, máme netka zelený. Bo já nesnáším tu myš, co tu lze v tom, prostě. Jo, jo, na no, no to fakt bacha, no, to protože mám nějak agresivní, creepy. No. Jo, okej. Okay. Já se teďka fakt soustředím, protože bych chtěl zabít trader, takže tím jsem ti vlastně řekl, že já trader jako nejsem, no, takže. No já taky ne, že držím klíč. No však, ale to můžeš taky normálně. Taky můžu otáčet. Nemůžeš s traitorem, že ono, bro? Můžeš, no můžeš právě. A právě počkej, takhle můžeš aj lidem. A pistol, aha, okej. Okay. Ty máš jo? Pistol? No tam je, no. Okej, okay, tak já si jdu pro ní a já tak mám si to, že tam. Máš jo? Hej, jo. Já vím, kde je trasy, ta fialová, ona jde nějak za mnou, kámo. Fakt? Ta počkej. Yes. Kámo, že bychom... Fialové, jako s fialovýma vlasama, jo? No však tam je, u tebe. Jo, tak počkej. Ona šla nějak za mnou, já nevím, možná jako fanoušek, jako víme, ale... Tak mi řekni. A já chodí furt za mnou, kámo. Jako buď neví, jak se zabijí, to by byl takový fail, anebo... Ježíš no, anebo ty jsi traitor. Já nejsem... Ježiš... Dobrý. Jinak, pod za mnou, semka. No, já jsem to chtěl dát, počkej, už jí teda, počkej. O, já jsem to slyšel, tady nade mnou je. Děj to, jo, fakt dát. Je to ona, fakt to je ona. Počkej, já ji zastřelím. Yes. Dobrý, dal jsem ji tu trávu. Počkej. To trav se na se mi dal. Jo, je to ona. Já, zabil jsem ji, No, jo, byla to ona, yes, nice, zabil jsem traitora. To si zasloužil lidi like.
Já si myslím, že pro dnešek je to teda všechno. Páni, jak jsem říkal, můžete do toho hodit like, budu za to moc rád, můžete se přihlásit k odběru. Aktivovat ty členci, pomocí tlačka připojit se, můžete se přihlásit k odběru, to nevím, jestli jsem říkal, já už nevím ani. Můžete kupovat merch dole v popisku, podívat se na Altagův kanál, sledovat na Instagramu. My se s vámi loučíme a čus!